Festival v Arles je považovaný za nejstarší a nejvýznamnější mezi fotografickými festivaly, ale nebylo tomu vždy. V 90. letech prožíval velkou krizi, kdy tady jezdilo málo návštěvníků a bylo málo výstav, ale v posledních letech už překročil hranici 100 000 návštěvníků. Bývá tedy běžně 30 až 40 oficiálních výstav a 100 až 150 výstav z off-festivalu. A zůstává to hlavní v Arles, že je to místo, kde se setkávají příznivci fotografie, studenti, ale také významní kurátoři, ředitelé muzeí, galerií a to místo, kde potkáte na ulici slavné osobnosti dějin i současné fotografie. Na letošním ročníku tradičně najdeme dobrou fotografii, ale kdo by zde hledal nějaké výstavy ze střední Evropy, z našich krajin, Polska, České republiky, Slovenska, Maďarska, tak takové výstavy tady nenajde. Ta koncentrace je především na frankofonní oblast. Pokud já bych měl doporučit nějaký projekt, který mě zaujal, tak to určitě byla výstava Roberta Franka, Raymonda de Pardona o Americe a projekt Polda de Fusca o pohřbu, respektive převozu mrtvého těla zabitého Kennedyho z New Yorku do Washingtonu.